Drahé vinařky a vinaři, milovníci dobrého vína, dámy a pánové, soutěž vinařství roku bývá obvykle spojená s radostí, s osobním setkáním, s tím, že si vypijeme všichni sklenku dobrého vína spolu. To z pochopitelných důvodů letos nepůjde. Přesto nám alespoň trochu radosti zůstává a já jsem rád, že vás alespoň touto online formou můžu přivítat u příležitosti představení 9 finalistů soutěže Vinařství roku 2020. Finalisty za chvíli řekne přímo hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich. Teď ale pro začátek poprosím o úvodní slovo Tibora Nitraje, prezidenta Svazu vinařů. Prosím. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, milovníci vína, milovníci moravského a českého vinařství. Není potřeba příliš fňukat nad tím, jaká těžká doba nás postihla, protože vinaři takový prostě nejsou. Vinaři se musí z povahy své profese vypořádat se vším, co na ně příroda nebo osud přinese, ať už je to v podobě sucha, nebo nadměrných dešťů, nebo náletu špačků, nebo nedostatku vody v půdě a podobně. Vinaři prostě vědí, že o vinohrady a o sklepy je potřeba se starat, ať se děje, co se děje. Proto jsme taky pro ročník 2020 vinařství roku, soutěž vinařství roku, použili a zvolili claim nebo hlavní heslo, které přesně symbolizuje, jak se k tomu vinaři stavají. Vinaři prostě gatě nestahují, ať se děje, co se děje. Přesně tak, když jsme zvažovali, jakým způsobem zorganizujeme vyhlášení nebo soutěž vinařství roku, hledali jsme formy a cesty, jak se k vám přiblížit, jak se přiblížit k divákům, jak se přiblížit k fanouškům, tak, aby jsme z toho něco měli. Bude to spíš, aspoň v této době, virtuální cesta. Nebudeme moc napřímo si spolu ochutnat ta skvělá vína. Některá z nich vidíte tady před náma. Jsou to ta vína od výrobců, které v předchozích ročnících vyhráli tuto soutěž. Nicméně i letos v lednu, v prvních 14 dnech, odborná porota složená z 24 odborníků na marketing, vinohradnictví, reklamu, design a podobně, celkem 8 kategorií, posuzovali vinařství, která se přihlásila do této velmi náročné soutěže. Nejde totiž o klasickou soutěž vín, kde se porovnávají vína jednak mezi sebou a jednak je posuzují hodnotitelé, degustátoři. Ale vinařství, které uspěje v této soutěži, musí být komplexní, musí mít skvěle nastavené práce na vinicích, výborného enologa, který se stará o víno ve sklepě, musí být velice přívětivé k turistům, který chodí k nám na Moravu a do Čech na ochutnávání a trávení krásných chvílek. Proto jsme velmi rádi, že i díky podpoře Jihomoravského kraje, Vinařského fondu, který cítí, že tato soutěž, a nejen tato soutěž, ale celková podpora vinařství jako oboru je velmi důležitá, a to nejenom pro Jihomoravský kraj, ale i pro kraje, kde jakékoliv vinice máme vysazeny a kde se produkuje víno. Proto jsem velmi rád a jsem ze srdce připraveným poděkovat, že ani v této době, kdy jsou i složitější a možná i bolestivější věci, tak se nezapomíná na to, že nás čeká nějaká budoucnost. Já chci vlastně všechny ujistit, že všechny prvky, které jsme měli rádi na tom vyhodnocení vinařství roku, na této soutěži, tak se podaří zachovat. Včetně, a to teda chci velmi, velmi poděkovat, včetně finále, které bude vyhlášeno, nebo vítězové, které budou vyhlášeni 4. února, a to i za účastí námi všemi oblíbeného Marka Ebena. Takže připravte se nejenom na to dnešní, užijte si nejenom to dnešní vyhlášení, ale užijme si v budoucnu a těšme se na to, že v únorových dnech 4. února dojde k vyhlášení této soutěže, vyhlášení výsledku této soutěže. Budeme znát šampiona, budeme znát vítěze jednotlivých kategorií, a to jak v kategorii malá, střední a velká vinařství, tak i hlavního šampiona vinařství roku, vítěze a držitele titulu vinařství roku.
Děkuji vám za pozornost, omlouvám se trošku za to, jak to je, já vás nevidím, doufám, že vy mě aspoň ano, a těším se, až se budeme moci zase setkat, budeme si moct přiťuknout se skvělými víny z Moravy a víny z Čech. Hezký den. Tibor Nitraj, prezident Svazu vinařů, děkuji vám za slova plná optimismu a naděje a teď poprosím o úvodní slovo a zároveň následné vyhlášení 9 finalistů hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grolicha. Pane hejtmane, prosím. Dobrý den i za mě. Já bych samozřejmě velice rád se s vámi konečně taky potkal a těm, co budou zařazení dneska do toho nejužšího výběru, tak pogratuloval osobně, potřásil pravicí, ale bohužel to nejde. Dokonce i ty lahve, co tady máme na stole, tak jsou zavřené a to je prostě škoda, protože si myslím, že takovéto akce by právě měly být spojené s oslavou i s ochutnávkou. Takže až se vypnou kamery, tak doufám, že tady s panem prezidentem budeme mít prostor aspoň osobně vám takhle připít. Mně se strašně líbí to vaše heslo letošního ročníku, že vinaři gatě nestahují, protože doba je, jaká je, a já si velice vážím toho a cením si těch podnikatelů i dalších lidí, kteří jsou opravdu dneska omezení, jsou limitovaní v tom, jak to svoje podnikání můžou vykonávat. A cením si ty, kteří se tomu prostě postaví čelem, nestáhnou ty gatě, ale nějakým kreativním způsobem si prostě v tom omezeném prostoru najdou nějakou tu svou cestu, jak to podnikání vykonávat, a doufám, že v tom speciálním letošním ročníku i toto ta porota ohodnotila a že ohodnotí ten váš kreativní přístup. A moc si toho vážím a věřte, že i na půdě Vinařského fondu se budeme snažit o to, aby ty lahve, které vy vyprodukujete a které vám projdou rukama, aby nezůstaly zavřené a nezůstaly ležet takhle na stolech, ale aby byly otevřené a aby je lidi vypili a tu vaši práci ocenili. Ať se dostaneme k tomu ocenění, tak vyhlásíme ty tři z vás, kteří postoupili do toho nejužšího výběru ve třech kategoriích. Já si myslím, že možná pro veřejnost je vždycky nejzajímavější ta nejsilnější kategorie těch největších vinařů, protože já když tak, nebudu prozrazovat, ale když projdu už si tady ty názvy, tak z každého vinařství jsem vypil už nejednu lahev a myslím si, že snad každý u nás v republice vypil lahev z tohoto vinařství. U těch dalších kategorií se samozřejmě může stát, že lidé tato vinařství neznají, ale já je oceňuji hlavně v tom a já jsem zvědavý na souboj v těchto kategoriích z toho důvodu, že to jsou ta vinařství, kdy opravdu ten vinař, v podstatě skoro každý ten hrozen pohladí, projde mu rukama a ví opravdu každé hlavě v tom svém sadu a toho si prostě vážím, když je tam úplně ten přímý kontakt mezi tím vinařem a není to jenom, bych řekl, marketingový šéf a podobně, ale je to opravdu ten člověk, který mu ten hrozen projde od A až do Z rukama. A proto já jsem se rozhodl, že to udělám možná trošku naopak, než je standard, a vyhlásím to od té největší kategorie. Doufám, že to nebude vadit. Protože samozřejmě i mezi těmi menšími vinařstvími je vás mnohem víc, tak aspoň vás víc zůstane díl napjatější. Takže ta velká kategorie, velká vinařství s produkcí nad 2500 litrů za rok. 250 tisíc litrů za rok, pardon. Takže mezi ty tři postupují vinařství Lahofer, Habánské sklepy a společnost Chateau Valtice, vinné sklepy Valtice, a vám všem třem samozřejmě patří velká gratulace. Ve střední kategorii, střední vinařství s produkcí 50 tisíc a 1 litr až 250 tisíc litrů za rok se do toho užšího výběru dostali vinařství Krásná hora, Zonberg a Tája vinařství. Samozřejmě i vám patří velká gratulace. A dostáváme se k té v úvozovkách malé kategorii, ale kde vás na výsledky čeká určitě nejvíc. Kategorie malá vinařství s produkcí do 50 tisíc litrů za rok. Kam se dostali vinařství Piálek a Jäger, Salapka Praha a vinařství Lacina. Já vám všem devíti samozřejmě moc gratuluji, ale i všem ostatním, kteří bojovali o tuto nominaci a nedostali se, moc děkuji za vaši práci a věřím, že když vaši práci letos formálně neohodnotí porota, tak to ohodnotí lidé, kteří budou pít vaše víno.
Já vám, pánové, oběma děkuji a doufám, že i vy se budete online dívat 4. února na vyhlášení finále, to znamená toho absolutního vítěze, absolutních vítězů v těch daných kategoriích. Byť to bude zase online formou, věřím, že se brzy budeme moct setkat a vypít si spolu sklenku vína i osobně. Děkuji, že jste se dívali. Naschledanou.